Děkujeme, děkujeme vám, děkujeme muzice hornářské Petra Míšky, děkujeme Karlovi Švancebrekovi, děkujeme Jetovi, děkujeme za to, že jste došli mezi nás na kampu, kde jsme byli už po osmé, kde jsme došli mezi horňáci, mezi vás po osmé. Děkujeme člověkovi, který nám skutečně pomáhá na to, že jsme došli. My, horňáci, na tuto stranu Prahy, do této republiky, z části republiky, i když jsme horňáci na regionu Slovácka, Slovenska. Takže díky Karlovi jsme tady. Karle, ne, skutečně, přátelé, vy to někteří nevíte, ale bez něho my tady nebudeme. Takže děkuju vám všem, pěkný večer, pěknou noc, pěkné ráno a za rok 2017 se možná tady setkáme. Vítaj se. Některý tady budou, možná některý tady nebudeme. Je nás skutečně tady dobré. Takže Peťa Míška má možná ještě zahraje něco. A ta cesta na Horňácku je strašně daleká. My dojdeme o 6 hodinách ráno. Některý půjdu do kostela, některý půjdu někde na druhou stranu regionu. Muzika!